Na základě rozhodnutí Rady města Valašské Meziříčí mohou cestující v místní hromadné dopravě jezdit až do konce nouzového stavu, tedy minimálně do 20. listopadu, zcela zdarma. Nástup a výstup do autobusu je umožněn pouze druhými a třetími dveřmi, do prostoru řidiče je vstup zakázán. Po dobu nouzového stavu je ve Valašském Meziříčí zdarma rovněž parkování na všech zpoplatněných parkovištích města. V rámci programu regenerace městské památkové zóny byl ve Valašském Meziříčí opraven hodnotný kamenný barokní portál s erbem Františka Josefa Hraběte ze Žerotína. Barokní brána, pocházející z doby kolem roku 1750, přiléhá k severnímu křídlu zámku Žerotínu. Na toto místo ale byla přenesena až v roce 1973. Původně stála v Krásně nad Bečvou, v místě, kde se dnes nachází mlékárna. Černobílá fotografie zachycuje její původní podobu.